Юм Сибири и Дальнего Востока. Это наш национальный приоритет на весь 21 век. Rychle rostoucí ekonomika a vliv Číny přesouvá pozornost Moskvy z Evropy směrem k východním hranicím země. Rozpory se západními zeměmi k sobě v posledních letech obě země přiblížily. Ale i vzestup Číny vyvolává na ruské straně hranice obavy. Очень опасный сосед, которого дамба 1,5 миллиарда человек, который просто прорвется на Дальний Восток, где живет всего 6 миллионов человек. Это главная стратегическая опасность национальных интересов Российской Федерации. Но дальше на пути к благоденствию стоит Америка и обладатель огромного количества пустующих территорий Россия. Rusko se už několik let nachází ve vleklé ekonomické krizi, která se objevila zároveň se západními sankcemi po anexi poloostrova Krym. Spojené státy zatím vedou s Čínou obchodní války. Na mezinárodní úrovni se tak Rusko s Čínou snaží ukázat, že proti západu tvoří silný spojenecký blok. Přijel jsem na Amur, abych se podíval, jak situace mezi oběma zeměmi vypadá přímo na hranici. Rusko a Čína sdílí 4200 kilometrů dlouhou hranici. Na ruské straně žije na území o polovinu větším než celá Evropská unie jen 6 milionů lidí. Z čínské strany jich žije jen v pohraničních oblastech okolo 100 milionů. Ještě v roce 1969 na hranici probíhaly ozbrojené střety hrozící vypuknutím války mezi oběma komunistickými zeměmi. Vztahy se začaly zlepšovat teprve s pádem Sovětského svazu a poslední spory ohledně hranice byly ukončeny smlouvou z roku 2008. Zlepšení vztahů s Čínou probíhalo na pozadí dvou válečných konfliktů, které Rusko vedlo za posledních 10 let na své západní hranici. Války v Gruzii a na Ukrajině pro zemi znamenaly zhoršení vztahů se Západem. Rusko si uvědomuje, že rostoucí Čína pro něj znamená velkou příležitost. Zároveň je očividně náročné překonat obavy ze stále asertivnější země na hranici, která má 8x silnější ekonomiku a 10x počet obyvatel. И китайская элита совершенно не заинтересована экспансией на север, если она заинтересована экспансией, но и то не территориальная, то на юг и на запад. Россия для Китая важнейший союзник. Без России Китай на качество более слаб. Společných rusko-čínských projektů existuje hodně. Když dojde na jejich naplňování, je situace komplikovanější. Hlavním symbolem nenaplněných plánů je Amurský most mezi ruským Blagověšenskem a čínským Heihem. Obě země se v roce 2014 dohodly na stavbě mostu přes řeku Amur. A zatímco Čína už v polovině roku 2016 měla svou část hotovou, ruská část dodnes nestojí. Конечно, вроде начали достраивать мост в Благовещенске, но, во-первых, это бюрократия нашей страны. Во-вторых, мы не стремимся к чрезмерному открытию Дальнего Востока. Мы считаем, что лучше это открытие должно быть контролируемо. Алармистские настроения, да, то есть настроение ожидания желтой угрозы, они, безусловно, есть на Дальнем Востоке, в Сибири, они никуда не делись, но они в целом меньше, чем в Москве. Просто потому что местные люди представляют реальную ситуацию, они не видят здесь такой угрожающей экспансии, они не видят здесь миллионы китайцев, они не видят здесь тысяч китайских предприятий. Поэтому вот эта боязнь Китая, она в большей степени в теории, да, чем на практике. Но, тем не менее, полностью мы ее не изжили. Безусловно, она по-прежнему оказывает свое воздействие, определяет многие наши действия и решения в отношении Китая. На самом деле, реальная цифра – это несколько тысяч, ну, вижу, может быть, десятку тысяч. В Москве, могу сказать, что, например, в одной Москве живет китайцев больше, чем на всем Дальнем Востоке. Мне кажется, любой местный подтвердит мои слова, то, что истории о каких-то секретных, скрытых китайских деревнях, китайских поселениях – это миф. Этого на самом деле не существует. I když se v Rusku stále ozývají obavy z příchodu milionů Číňanů na řídce osídlený Dálný východ, těmto pohybům zatím nic nenasvědčuje. Čínští zemědělci, kteří sem přicházejí hlavně za levnou půdou, se často dostávají do konfliktů s úřady kvůli nadměrnému používání zakázaných či neznámých chemikálí. Nejcitlivějším tématem se ale za poslední roky stala těžba lesů na Sibiři a Dálném východě a vývoz levného dřeva do Číny.
Čínské těžařské společnosti si na desítky let pronajímají velké plochy zdejší tajgy, které následně vytěží a vyvezou do Číny za malý zlomek tržní ceny dřeva. Vytěžené části lesů jsou vidět i na snímcích z Družic. Rozsáhlá těžba lesů a to, že čínské těžařské firmy nevysazují nové stromy, ohrožuje celý ekosystém, včetně zvířat. Tigry pojavili z sousedního rajona, z rajona imení Lazo, skoro všeho, ona přišla sначала tigrice, одна přišla. Потом вторая тигрица пришла у нас. Пиши, они, как я говорю, да, с района имени Лазо, с соседнего района, там сильно развита добыча леса. И фактор беспокойства их оттуда выжил. Они пришли сюда в заповедник. Здесь тихо, спокойно. Они под охраной государства. Численность особей уже более 500 штук, получается, в России вообще. Сейчас лед встанет, и он будет ходить. Они постоянно у нас, тигрица, переходит границу и идет на китайскую территорию. Обход. Поэтому у нее, она же хоть и там, где есть кормовая база. Если кормовой базе, ей же кушать нужно. Neunikají ale jen tygři z oblastí zasažených těžbou. Ruský Dálný východ se od začátku 90. let vylidňuje a od rozpadu Sovětského svazu se počet jeho obyvatel snížil o čtvrtinu. Z 8 milionů na přibližně 6. Poslední roky сложности, которые испытывает страна, она вызывает отток населения с Дальнего Востока, из Сибири в центральные районы страны. И поэтому из Дальнего Востока тоже люди уезжают в те края, и поэтому здесь численность населения сокращается. Россия пока что еще в большом количестве отправляет в Китай не только современную технику, ну там, может быть, военную, еще какую-то, но очень много сырья, что не очень, наверное, хорошо для экономики России, скажем, лес, там, рыбу, лучше перерабатывать в России и продавать дороже в Китай. Над этим наши власти думают, но не всегда это получается. Зачем нам поставлять в Китай? Нам смешно бороться с Китаем за там, в районе, за рынки потребительских товаров и машин, или даже машиностроения. А мы экспортируем в Китай там, где у нас есть конкурентные преимущества. Государственная политика предусматривает, во-первых, замедление уменьшения населения Дальнего Востока, а потом возможное увеличение. Что Дальний Восток и Сибирь, и вообще Российская Азия, это страна, это не просто какой-то довесок центральной России, а регион будущего для России, поскольку он находится в регионе в Азии, который является регионом будущего для всего мира. Там будет самый быстрый экономический рост, там будет самый быстрый технологический рост, и там будет огромный всплеск культурного развития. Я сам уже много лет 5-6, выдвигаю идею необходимости второй, третьей, четвертой столиц в Сибири и на Дальнем Востоке. Это просто разумная стратегия развития. Тем более, что Владивосток – великолепный город. Я неоднократно писал, чтобы если Петр Первый жил бы сейчас, он бы, конечно, основал свою новую столицу на Тихом океане. Мы ждем своего Петра Первого. Нападу, как вратить живот на русский Дальний Восток, днес existuje velké množství. Vládní program například nabízí Rusům i cizincům zdarma hektar půdy pod podmínkou, že na něm budou aspoň 5 let hospodařit. Program, který byl původně namířen na válečné uprchlíky z Ukrajiny, neměl především kvůli chybějící infrastruktuře velký úspěch. Za hlavní symbol úspěchu je tak stále považován Vladivostok, ze kterého se stalo moderní město, fungující jako centrum Dálného východu a svobodná ekonomická zóna. Na přilehlém ruském ostrově zatím vyrostl nový kampus Dálně východní univerzity. Ruský ostrov byl spolu s městem Vladivostok během doby Sovětského svazu uzavřenou vojenskou základnou. Po rozpadu svazu se otevřel lidem a v roce 2012 se na ruském ostrově konalo východoasijské fórum ASEAN. V rámci toho tu vláda nechala vystavět největší závěsný most na světě, který má kapacitu kolem 50 000 aut denně. I přesto, že na ruském ostrově žije dohromady 5 000 lidí. I když je ambiciozních projektů mezi oběma zeměmi hodně, politické závazky mezi Čínou a Ruskem se v každodenních vztazích příliš neprojevují. Kasino ve Vladivostoku, které mělo přilákat další investice a masu gamblerů ze severní Číny, zůstalo osamělé.
Nové hraniční přechody stále čekají na otevření. A přes hranici tak zatím proudí hlavně ruské přírodní zdroje a čínské zboží. Rychle se rozvíjející čínská ekonomika se pro pracující stává lákavější než ruský Dálný východ. Rusové tak začínají stále více výjíždět za prací do Číny, zatímco množství Číňanů se v této oblasti spíše snižuje.